Takže ahoj, já vás vítám dalšího videa a tohle je video tutoriál a na co? Na párky. Takže co potřebujete? Potřebujete nůž, protože já mám tady ty párky, kuřecí párky a oni jsou v igelitu. Takže abyste si ho odendali, tak do toho píchnete do toho igelitu a pak ho sundáte. Potřebujete vidličku, abyste zjistili, jestli ty párky jsou. Takže první krok. Nalejt do jakýhokoliv hrnce vodu. Nějak takhle vody. Druhý krok. Dát do ní 4 párky. Je jedno jaký. Třetí krok. Čekat, než budou. A poznáte, že budou tak, že do nich píchnete a oni budou jako měkký. Tak, čtvrtý krok. Podáte ho buď podáváte je buď s hosticí, kečupem, nebo s tatarkou, nebo s majolkou. Pátý krok. Vezmete si k tomu rohlík. A šestý krok teď. Tohle byl tutoriál, jak udělat párky. To byl tutoriál, no. Příště bude jiný zase. A já se s váma loučím a ahoj.